Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa a já jsem Dominik. A dneska jsem tady s mým druhým Muffinem. Čau. A dneska si dáme challenge, že můžeme mít jenom bílé hápka a nemůžeme použít shieldy. No, takže to je vše a jdem na to. Takže lidi, ještě jsem chtěl říct, že to je v Ranked Reloadách. A jestli se vám bude tohle video líbit, tak nahoďte like a jděte se podívat i na to další video, co jsem natočil včera. A tam taky dejte like. Kámo, danger shotgun. Chceš grappler, tu je. Třeba. Jakou shotgunku má co to? Hlavně nemůžeme zapomenout na ty healy. Face mě padl. Co? Že mě padl face, nechceš? Jo. Aha, jaj. Jsou tady hráči? Jo, celý tým. Tak to vyfutíme. Bacha. Kde? Jeden je tam u toho velkého a jeden je tady tady. Kde? Na střeše tady. Jau. No vole, říkám. No to zdrhni. Jo. Zdrhni. Už jde oba dva, nemají movement. Čupkají za tebou prostě. No, suverénní docela. Tak já zdrhnu radši, jo. Nazdar, jeden knok. Druhý 22. Jsem pro ten loot a jdu. Au. Tak teď jsem se mám zabil. Kámo. 33 crack. Jo, lidi, ještě jsem zapomněl říct, že si musíme dát aspoň 5 kg. Aby to byla aspoň... Ne! Nazdar. No nic. Krása. Oh. A ještě měli shieldy. Já dozad. Ne. Jak to je, já nevím. Tady za stromem vzadu. Počkej mě. No, tak ne. Už není. Teď jeho teammate ještě zabit. Co si? Já se bojím, že kam doletěl. Ber mi to. No, já si vezmu ten medkit jenom. Nice, takže... Počkej, ne, on ho šel zvednout ten teammate. To nevadí. To vadí. Nevadí. Jo, jak drhl. Kde jsou? Kámo, dostal, že oni si myslí, že mám aimbot. Ne, to si nemyslí samozřejmě. Jaj. No, o co se snaží? Marko, ne tady. Další dozad asi. Kámo, má málo, má jedno. Dead. Nejlepší. Kam, proč by nešel teda s tím teammatem? Nevím, jeden. Tak aby to mě hodně chtěl, aby ten teammate jakože odešel, jakože aby jsme si všímali jeho, aby on pak... Už ho vidím. Kde? Tady je. Kam abychom moc nešel. Jo, ten dostane vám pump. No nic. Jamo. Nevadí. Nevadí lidi, takže první hra se moc nepovedla. My se ozvem na další hře. Takže lidi, padnem si zase sem. A snad to neskončí jak nemohla. Že nás zabije jeden hráč. Kamo, only modré čestky, let's go. Tak když si vezmeš kamo, jakože na to, že... Mě
Jenom modré čestky. Tak, vole, mě vzal prostě... Mě vzal Ranger shotgunu a dal mi to. Nic. Jakám připadlo. Čo má, ježiš. Já mám 3 hápka. Jak? Já spadl do stromu, no nic. Dej mi ten medkit! Počkej, tady je sniperkačů. Tak. Aha, já si myslím, že někoho vidím. Já tam jdu vyhodit, protože tam Nějaké bude... náboje. Do čeho? Do sniper teda. Tady máš 30. Už ne. Ještě tady se vezmou čestky. Takže první kill lidi. O, čak, Teď čak. mám miníčko u sebe. Kámo, čak bych nebral, protože... Mám ho začne špít a bude mi tady modré. A jo. Háje. Ale byl tady někdo. Mně padl full exotický loot. Tak já si taky něco chci vzít, ale jako... Tohle si beru já, jo. Oh! Já nevím, z kama. A dostal jsem hroznou bombu. Z keře. Víš, nebo myslíš? Si myslím. Já právě, že nevím. Ale bolelo to a je u mě. Ty koko, zlatá mamutka. Ten, já jsem mu dal hlavu! Marku, mě taky. Kámo, co si o mě museli myslet ty hráči? No nic, a já jsem furt. Já jsem mu vystřelil sniperku a dal jsem mu hlavu. Zdrhni hlavně sluna. Okay. Kámo, nebudu mít besnout. Hehe. Kámo, já jsem extrémní laker, že jsem trefil hlavu. Počkej, z toho padá ta fiška. Mytický minigun, Marku. Taky vyspamuj pět. Ty jsi někoho zabil, tak já jdu tam. Ne, tady ještě jeden. Jedno, já tě zabil. Není. Tak pojď ven, abych nemohl šutit z ven dálky. Čekaj, já nevím, kde je ona. Ale já jsem venku. Je tam můj exotický loot. Já jsem ho mohl dát mamutkou, že? A zdrhám. Tak to tady. Tak to se mu lidi neměl pušovat, ale... Je to těžká ta challenge. To jestli zkuste sami. A pojďte vy. Tomu neříkej, že pušuješ. Kam, ale tady si prostě nemáš kde nalučit už. Už jde hráči. Jdou k nám hrát, jde k tobě další hráč. Lidi, napište, jestli máte rádi ten Rio, ty jsou jenom modré česky, mě to přidáš. Moc také OP. Jakože... Dead. Let's go. Kamo, jak to, že jsem to nevzal? Mám sniperku, takže jdem snipit. Ojoj, ten další. Kam budí dávají strašné bomby. Ještě když jsou ty modré čisty, to nejde hrát. A jako já to ne. No, jak jsem mu dal pod nohy. Tady, kčum. To nejde hrát, kámo.
no nic, to je loot. Takže tady taky. Lidi, zatím se to... Nic nestalo vlastně. Kam za mě někdo zlatý borec. No nic, kam mám prostě... Zónu, že nevíš. Marko, mám push. Ať ho zabiju, ať ho zabiju. A, crasher. Dostal něco. Protože zdrhám. 31. Zdrhej. Zdrhni. Co je prostě... Miluji tohle, miluji. Ne. Cože? 45 sekund. No, a jo vlastně rychle. Nic vlastně. Teď jsem to trochu splet. Kámo, 12 hráčů, let's go. No nic, já nechci. Kámo, rychle, zóna, Marku, zóna, pojď do zóny, já se tady umím sám jít. Já umím se dostat od někoho. Triple a jdu, rychle. Keř, Ale to není v zóně. to je jedno. Tady to musí být v zóně. Jo. Ty byl v zóně. Já jsem v zóně. Jo, máme back zónu, takže. Oni se drží high. Jsme v háji. Ne, nestřílej. Já jsem dostal jak pes. Dostal. Komu dostal crashet? Marku, do zóny, dělej! No. No nic. To jsem neměl. Bacha, zleva. No tak to jsi dead. Vem si... Hezký, dostal crack. Já jsem chtěl říct, dej si ten... Ale baka. Ne! Kamu? Lidi dáme jako, že bych počítal těch top 5, protože to fakt nejde dát ven. No, takže my si asi bereš taky top 5. Asi jo. No to je vážně těžké. Zkuste, tak si to jestli nás budete chtět hejtit, tak si to první zkuste třeba. Jako je to vážně těžké. Víš, protože to video už docela dlouhé. Tak my to teď ukončíme v 5, jo. To je top 5 a tyž tak. Třeba zítra vydám video, kdy to dáme na ven. Protože už to je dlouhé a nechci, aby to mělo hodinu. Takže zítra vyjde video, jak to vyhrajeme. Tak my se loučíme, tak čau. Čau. Wind blows so light, memories hold on tight. My heart's not right, no need to fake a smile.